Dobré ránko, Raníčko. Já už jsem připravená na snídani. Dneska je poslední den, bohužel. A to je palba. A počkejte, bych si nesedla tady na noťas. A ne, tak to nepůjde. Byste mě neviděli. A já jdu na snídani, na poslední snídani, jdu si ji užít. A dneska už je poslední den. A bylo to úžasný, i když tomu se ještě určitě vrátím. A musím si zbalit samozřejmě, to je vždycky ta nejhorší část. A pak ještě zajedu do Vrchlabí, chci ještě si udělat takový malý výlet ve Vrchlabí, ještě si to tam projít a někde se ještě stavit pro něco. A pak možná ještě cestu se někde stavím a pak už pomaličku poputuju a pofrčím za těma mýma chlapama domů. Tak já už mám zbaleno, naloženo, check-out udělaný, loučím se tady s tím krásným prostředím a jedu ještě do Vrchlabí na výlet. No, pak se možná ještě někde stavím a už pak pofrčím domů. Bylo to nádherný, bylo to fakt nádherný. A já vím, že se opakuju, ale chápete to počasí. Já mám dojem, že jsme snad nikde v životě neměli takhle dokonalý počasí. Celou dobu, co jsem tady. A kdybych měla zhodnotit, jestli bych to udělala zase, jestli mi to něco dalo, bylo to opravdu nejlepší rozhodnutí, které jsem udělala. Nejlepší. Takže holky, nebo i kluci, neváhejte. Neváhejte a podnikněte něco, cokoliv. To nemusí být pobyt v hotelu, to může být úplně cokoliv. Podnikněte to taky. A zkuste to vykomunikovat s rodinou a zkuste si něco takového nadělit. Já myslím, že bys to opravdu zasloužila, už se opakuju. Každička máma na země kouli. A nejenom jednou za rok. A ne třeba vůbec k narozeninám, prostě jen tak. Bylo to boží. Bylo to boží a nevím, jestli už jsem to neříkala, ale přemýšlím, že s tou udělám tradici. Protože tohle to opravdu jsem moc potřebovala. A tím, že nejsem zvyklá na tohle, tak samozřejmě mnohokrát proběhly pochyby a že bych měla být doma a ne, že si to nezasloužím, ale takový ty prostě pochyby a i nějaký slzičky, že se mi stejská, ale to k tomu patří, člověk se na to musí zvyknout a já si chci zvyknout. Chtěla bych si zvyknout každý rok na tohle, na ten odpočinek a na tohleto. Takže jo, bylo to zaslouženě a opravdu, holky, nepřemýšlejte nad tím, že si to nezasloužíte. Každá z vás si to zaslouží. Zkuste o tom popřemýšlet. Ne s kámoškou, ale sama pro sebe. Ten čas sama se sebou byl úplně neskutečný. Tak pa. Takže, přátelé, my nekončíme. Já jsem byla po nákupech a stavila jsem se na kávičce. A chci vám ukázat, pokud byste tady byli, Siza Space, krásný obchod s kavárničkou. A pak obchod, kde jsem kupovala tady tyhle ty věci, a to mám někde vizitku, tak to vám ukážu později. Já se nemůžu pomoct, mi se tady strašně líbí ve Vrchlabí, fakt jako. A ten obchod, myslím, že se to jmenuje nějak Ela, já vlastně půjdu ještě kolem. Úplně mega ohromný, vůbec tak velký nevypadá, mají tam nádherné věci, já vám pak ukážu, co jsem pořídila. A no, a teď už musím frčet k autu. Dala jsem si fondán po 100 letech. Bez vany právě mi vypadl. Právě mi vypadl mošt. No, už musím frčet domů už. Tak tamhle přede mnou je ten obchod, to bych se měla pamatovat, protože se jmenuje jako moje neteř, tudíž Ela s dvěma L. Tak a je to Ela Home Deco. Je to tady na tom oranžovém baráku přímo u kostela. Mají tady naprosto neskutečné věci. A ten obchod je úplně obří. Má dvě patra. Je obří a musíte se tam jít podívat. Totálně funím, protože jsem ověšená kabelkou, ve které mám noťas. A kafe a milion jiných věcí, které jsem si fakt nemusela brát sebou. Ale tohle, to je takový skvost, bože můj. Moc krásný. Tak a dáme si malý nákup toho, co jsem pořídila a pak už fakt musím frčet. Koupila jsem dvoje oplatky, klasický klukům, krakonošovi, skořicový, čokoládový. To má obzvlášť můj muž velice rád, takže
takže něco na zoubek. Pak jsem teď cestou právě v tom, jak se to jmenovalo, to něco Space, jak jsem vám teď ukazovala. Koupila tady ten nádherný biomuštík od veselého farmáře za 60 korun jako. Takže jsem koupila dva biomuštíčky. Tak. Pak jsem koupila. Tady to zbytek je taky z toho stejného obchodu, z toho Ela. Ale ze stejného, pane bože, tam to není z toho. Tady to je z Ela. Takže toto z Ela obchodu, toto z toho, jak jsem říkala, že tam je i ta kavárna. Tohle je úplně tady z nějakého zoo obchůdku, obleček pro Áju. Opět měli jenom takovýhle, já nevím, vždycky máme štěstí na tady ty pánský klučičí, nevadí. Já jsem potřebovala teplej obleček, hodně teplej do ložnice, když se Ája ostříhá, my tam v zimě máme 10 stupňů, tak aby prostě ona tam hrozně mrzne potom, takže jsem jí vzala obleček. Zvažovala jsem, že bych koupila merino a nějaký ušila, ale šance, že se k tomu dostanu do zimy, je úplně nula, takže jsem ho koupila. A jsem ráda, že je to český výrobce, takže aspoň ještě tak podpořím. Tak a pak už jdeme na Elu. A tam jsem teda neodolala, protože měli úplně nádherný těstoviny italský, takže jsem vzala tyhle, ty nevím, jak moc to bude vidět na kameře. Milion tvarů, milion barev, to jsem hlavně vzala kvůli malýmu. Samozřejmě nebyly úplně nejlevnější, ale prostě jako takový dárek přivezu. Podívejte se, prostě krása úplně. A pak jsem vzala dvoje synkovi, ten miluje těstovinky, takže jsem mu vzala takhle jedny klasický pene a pak jedny tyto. To ode mě taky dostane takovým darem. No a pak jsem vzala sýry, protože tam měly kozí a jiný. Takže jsem vzala dva takovýhle úžasný, jeden klasický bez příchuti a druhý s kopřivou, prej vynikající, takže ten jsem musela vzít. Ten je ovčí. Ne, tenhle je ovčí, tenhle je kozí. Tak, ovčí, kozí. Hlavně abys to tady frajerko nenechala v tom autě, jo, na to mysli. A pak jsem vzala goudu, měli goudy, takže jsem vzala jednu takovou tu super starou, to je opravdu jak když jíte parmezán, takže fakt jenom po trošičce, a tenhle ten s ořechama. A pak jsem si tam koupila, takhle vypadá ten obchod, mají i e-shop, kdyby vás to zajímalo, www.ela-eshop.cz. A pak jsem tam koupila to nejdůležitější, a to je tento koš, který jsem vzala mému muži na houby. Protože my nemáme košík na houby. Já mám jenom velký koš na nákupy a malej má takový pidí košíček a oni když jdou na houby nebo když jdeme na houby, tak prostě ten košík přetýká, neseme to ve všem možným, takže aby měl i můj muž něco na houby, tak jsem mu hezky vzala tady odsaď. A pak jsem si tam koupila nádherný ptáčky a ty vám ukážu, až je rozbalím. Tak a to jsem udělala radost vložně sobě. Jsou to chvíle nádherný ptáčci na větvičce. Každý jiný. Jsou na provázku a já si chci pověsit, jestli si pamatujete, že mám v obýváku. Vlastně nad televizí mi visí, teď tam nevisí nic, ale je tam normálně, tam visí, ne vlastně visí tam větev. A na to já dávám výzdobu. A já jsem si říkala, že vlastně přes ten rok tam teď nic nevyselo, páč jsem se k ničemu nedostala. Tak jsem si říkala, že tam pověsím tyhle nádherný ptáčky. A úplně jsem byla strašně nadšená a u vytržení. Bohužel měli jenom dva, abych koupila ještě jinýho, aby jsem měla tři dohromady. A nebo klidně čtyři. Ale moc mě potěšilo, když mi pán říkal, že je to česká výroba, nějaká paní Martinková z Moravy. Takže si asi vygooglím, kouknu si, co ještě dělá a nějaká paní Martinková. No. Takže mám hroznou radost, že je to ještě česká výroba, ty stály 200 a jsem strašně, strašně ráda, za ně jsou krásně, budou se u nás, u našich bříz se budou krásně výjímat. Tak a teď už to jdu rychle zbalit a letím domů. A protože už asi nebudu mít prostor se s váma vidět, tak vám chci popřát krásný dny. Děkuji, že jste sledovali tenhle vlog. Doufám, že jste se dívali až do konce. Doufám, že se vám líbil, i když je takový rozvláčný a dlouhý, já vím. Ale vždycky píšete, že to máte rádi, tak se na to stále trvá. Teď jeli auto, tak nevím, jestli jste mě slyšeli. Nicméně, mějte se krásně. Ahoj.